si dozadu. Nebo tam něco hodně. Dozadu, pojď. Dámy a pánové, vážení hosté, milí kolegové, vítáme vás tady před historickou budovou Českého rozhlasu, která se právě před 55 lety 21. srpna roku 1968 stala symbolem odporu Čechoslováků proti okupaci naší země armádami tehdejší Varšavské smlouvy. Setkáváme se zde opět po roce na vzpomínkové ceremonii, kterou tradičně pořádá Český rozhlas a kterou si společně připomeneme pohnuté události roku 1968 a také jejich poselství pro naši současnost a budoucnost. Nejprve ovšem položením věnců uctíme památku padlých z oněch dnů, které se navždy zapsaly do historie naší země. Následuje, dámy a pánové, pokládání věnců za zvuků smuteční hudby.
Dámy a pánové, následují projevy, kterými si připomeneme srpen roku 1968 a také odkaz tehdejších událostí. Jako první promluví za Český rozhlas jeho generální ředitel pan René Zavoral. Vážený pane prezidente, vážení nejvyšší ústavní činitelé, vážení vzácní hosté, pamětníci události ze srpna 1968, milí posluchači stanic Radiožurnálu Český rozhlas Plus, milí rozhlasáci, dámy a pánové. Jak i každý rok, i letos si připomínáme výročí, letos tedy již 55. od pádu vojsk Varšavské smlouvy do naší země, do tehdejšího Československa. Za uplynulá léta jsme si jasně uvědomili, že význam této události dalece přesahuje osudy jen jedné generace a že hraje kruciální roli při utváření a pro utváření naší národní povahy. Nejsou to marná slova, když budu nyní a na tomto místě znovu opakovat, že dnes je obzvlášť důležité nepodlehnout svodům kultury zapomnění. Zapomínat je pohodlné a lehké, vyrovnávat se s minulostí i současností vyžaduje odhodlání, odvahu i vnitřní sílu. Právě pocit návaznosti a kontinuity je totiž onou bájnou ariadninou nití, která nám umožňuje nestratit orientaci ve změti probíhajících změn. Nejen my svou urputnou vzpomínkou udržujeme povědomí o hrdinech, ale i zbabělcích našich dějin, ale i oni nám pomáhají zorientovat se v dnešním světě, ovšem nepotud, pokud na ně nezapomeneme. Mnohé věci se nám dnes jeví jinak, než jak se jevily tehdy. Koho dnes vážně mohou zajímat tehdejší návrhy sociálních reform a scholastické spory o to, které křídlo v komunistické straně mělo větší pravdu, když jak reformy, tak samotná strana mezi tím odešla věčnost. Jejich místo dávno obsadili mnohem bytostnější pojmy, jako jsou svoboda, právo na sebeurčení a přináležitost k určitému kulturnímu a civilizačnímu okruhu. Zkušenost civilizačního ohrožení, jakým byla sovětská okupace, navždy se třeba poslední s tím pochybnosti, zda je naše místo na západě nebo v ruském světě, jak nás o tom chtějí přesvědčit někteří nepoučitelní kverulanti. Stejně tak vzali za své utopické představy o tom, že naše země může být mostem mezi západem a východem. Nejkřiklavějším dokladem toho je nejnižší ruská agrese na Ukrajině, která všechny mosty možná zcela nenávratně až do základu spálila. Je zcela zřejmé, že právě válka v našem takřka bezprostředním sousedství nás mocně upomíná na vyšší smysl události pražského jara. Ruské tažení proti Ukrajině je bezprostředně odvozeno z ideového fundamentu, na němž dnešní Rusko stojí, a tím je patos strachu. Ukrajina každý den znovu a znovu demonstruje svou nezastrašitelnou tváří v tvář ruským hrozbám. Putin nemůže pobývat na jedné planetě se svobodně milovnou Ukrajinou, jenže popřením celého jeho pokřiveného vnímání světa. On miluje strach, zatímco Ukrajinci milují svobodu. Z této války na východ od nás plyne nejedno poučení pro svět, do kterého patříme. Strach a svoboda jsou hodnoty navzájem neslučitelné. Člověk, národ a stát se nejúplněji projevují v hraniční situaci. Jak se chovají tváří tvář v hrobě smrti a ztrátě svobody, takový ve skutečnosti jsou. Český národ poznal různé polohy bytí. Poznal hořkost porážky a ponížení zrady, frustraci z existenciální nejistoty a cynický návyk dvojí mysli a dvojí mluvy. Pod vodu ho stahovali poraženectví a přízemní pragmatismus, nad vodou ho drželo vědomí, že je na správné straně dějin a není sám. Dnes s jistotou víme, že jsme učinili správnou civilizační volbu, jen se většině nejívat pod nohy a nestratit schopnost vidět za obzor. Připomínkou pražského jara se znovu uvědomujeme, o co se tady a teď vede zápas. Je to stále zápas o naše duše, o budoucnost našich dětí, o smysl lidské existence a o hodnoty naší západní civilizace. Je obvyklé mluvit o vzepětí roku 1968 jako o doušku svobody, který nám umožňuje přečkat dusno dalších dvou desetiletí poroby a útisku. Dostali jsme lekci z naděje. Nebyla to ovšem naděje, která umírá poslední. Byla to naděje, která neumírá nikdy. Čest památce obětí události srpna 1968. Děkuji, že jste přišli. Děkuji, že jste mě vyslechli. Hezký den.
Děkuji, tolik generální ředitel Českého rozhlasu, pan René Zavoral. Teď mi dovolte, abych k mikrofonu pozval prezidenta České republiky, pana Petra Pavla. Vážení ústavní činitelé, dámy a pánové, já jsem moc rád, že se tady dnes můžeme sejít a připomenout si události, které se staly před 55 lety a které jsou bez pochyby do dneška traumatizujícím bodem naší historie. To nejlepší, co můžeme dělat s traumaty, je vypořádat se s nimi. Ale ne cestou černobílého vidění, ne cestou sklouzávání druhého často primitivní nenávisti, ale snahou o objektivní poznání faktů, ale také emocí té doby. Já si tady pomohu jedním příkladem, protože příklady jsou často lepší než tisíce stran knížek a mnohdy fakta, která se dozvíme z historických studií, nedokážou vykreslit dobu tak jako umělecké zpracování. Všichni asi známe film Jana Křepejka Pelíšky, který podle mého názoru velice dobře vystihuje celé to období, které nazýváme Pražským jarem od ledna do srpna 1968. A vystihuje ho nejenom se všemi zklamanými nadějemi, vystihuje také ale s zborceným světem smutné postavy otce Šepka, který něčemu velice odputně věřil a v této víře byl nakonec velice zklamán, ale také vystihuje zmařené životy mnoha malých lidí, kteří si na soudu museli dalších 20 let počkat. To samotnému bylo událostí Pražského jara necelých 7 let a když jsem se poprvé dozvěděl o invazi spojenců, tak to bylo v době, kdy jsem trávil prázdniny u babičky a to jediné, co jsem z toho měl, byl zmatek, protože babička ráno seděla u rozhlasu a řekla mě, že nás přepadli Rusové. A já jsem jako malý kluk, kterému vtipovali, že Rusové nás osvobodili, najednou nechápal, jak nás mohli potom, co nás osvobodili, přepadnout. A babička mi tedy řekla, že to možná jednou pochopí. A trvalo to dlouho. A já musím říct, že jsem nežil v prostředí, které by mi bylo od počátku jasno a k tomu, co se vlastně tehdy stalo a jaké byly souvislosti, jsem musel dospět po dlouhé době. Ale je lepší pozdě než nikdy. Já si myslím, že to je konci zcela jasně říct, to, co se tehdy stalo, bylo nejenom porušení mezinárodního práva, ale bylo to porušení základního principu, protože to, že vám někdo pomůže získat zpátky svobodu, ještě neznamená, že vám ji taky chce ponechat. A nebo to také znamená, že má o svobodě úplně jiné představy, než máte vy. A nás tehdy přišli podle propagandy osvobodit od nás samých, protože propaganda dlouho pracovala na tom, abychom si mysleli, že to, co se u nás děje, nejsou žádné změny k lepšímu demokratickému socialismu, jak tehdy říkali socialismu s lidskou tváří, ale že jsou to snahy o kontrarevoluci a tady, že musíme čelit. A když jsme ji nebyli schopni čelit sami, tak nám s tím přišli pomoct. Pro naprostou většinu lidí, tehdy, kteří vnímali, co se kolem nich děje, to bylo velké ponížení, velké zklamání. A tyto pocity bychom si měli pamatovat, protože jsou aktuální i dnes. Jak tady bylo zmíněno, na Ukrajině probíhá něco podobného. Ukrajina chce jenom to, co jsme tehdy chtěli my, nebo spíš naši otcové a dědové. Chtěli si to zařídit po svém. A chtěli si určit vlastní cestu. A Rusko se od té doby nějak nezměnilo, i když už se jmenuje jinak, ale tím, jak dělá zahraniční politiku, jak vnímá hodnoty, tak vlastně zůstalo v úplně stejných kolejích. A to bychom si měli připomínat i oběti těch 137 lidí, kteří v době okupace přišli o život. Měli bychom si připomínat lidi, kteří tehdy rozhlase v České televizi do poslední chvíle informovali o tom, co se děje a měli snahu, aby se informace k lidem dostaly. Měli bychom si ale připomínat i tisíce těch, kteří se s tím nesmířili a i po okupaci v době tvrdé normalizace, která byla vším možným, jenom ne návratem k normálu,
si zachovali svůj názor a to i přes potíže, ústrky a někdy také věznění, které mu museli čelit, tak si nadále stáli za svým. Já bych všem těmto lidem chtěl vyjádřit úctu a apelovat na nás všechny, abychom vyskoušávali černobílému vidění světa, abychom se snažili pochopit, co, v jaké době se stalo, jaké podmínky k tomu vedly a hlavně, abychom už takové podmínky znovu nikdy nevytvořili. Děkuji vám. Děkuji. To byla, dámy a pánové, slova prezidenta republiky pana Petra Pavla. A slova se ujme předseda Senátu parlamentu České republiky pan Miloš Vystrčil. Vážený pane prezidente, vážená paní předsedkyně sněmovny, vážený pane premiére, vážení ústavní činitelé, členové vlády, milí a vážení pamětníci, dámy a pánové, hosté a zejména vy, o kterým bych chtěl dneska mluvit nejaléhavěji, to znamená vy, kteří jste rok 1968 neprožili a možná si ani dobře nepamatujete ty roky, co po roce 1968 následně nastaly. Mně bylo v roce 1968 8 let. V roce 1989 mi bylo 29 let. Jsem tedy pamětníkem a pořád jako miliony dalších v této zemi jsem občanem, který si dobře pamatuje, jak se žilo za budování socialismu a komunismu. A nevytěsňuje to ze své paměti. Byla to tenkrát zvláštní doba. Já jsem se do ní narodil, prožil jsem v ní své dětství a také mládí. A věřím, že stejně jako u mě, u spousty dalších, možná u každého z nás, v nějakém okamžiku, v nějakém našem věku, nadešel okamžik, kdy jsme si uvědomili, nebo jsme alespoň tak nějak ucítili, že prostě nežijeme v té době v normálním světě. A my jsme se vlastně postupně během toho svého života v tom nenormálním světě stále častěji setkávali s tím, že jsme něco chtěli dělat a něco jiného jsme potom dělat museli. Chtěli jsme mít dlouhé vlasy a nesměli jsme. Chtěli jsme mít 1. května volno a museli jsme do promajového průvodu. Chtěli jsme se jet podívat do Rakouska, ale nemohli jsme. Naopak jsme museli. Museli jsme chodit na sovětské filmy, museli jsme číst komunistický manifest a účastnit se různých pochodových cvičení a podobně. Spousta z nás to tady asi pamatuje. A co se vlastně dělo? My jsme tím vším, co jsme museli, a většina z nás to dělala, tak jsme tak nějak více nebo méně dobrovolně se na tom budování a socialismu a komunismu vlastně podíleli. Často jsme z toho asi neměli dobrý pocit a byli jsme nespokojení a snažili jsme se tu nesmyslnost toho komunistického systému a tu naši nesvobodu nějak oslabit. A nebyly to jenom vtipy na tehdejší režim. Také bylo typické, že jsme se někdy snažili to, co děláme, alibisticky omlouvat, že člověk vlastně sám se zmůže, tak co by mohl dělat. A tyhle ty stavy toho alibismu potom čím dál častěji pravidelně střídala touha se tomu postavit, vzepřít se, dokázat a dosáhnout nějaké změny. A to se, jak se ten rok 1968 přibližoval, zesilovalo. My jsme někteří zkoušeli ty věci měnit a
zkoušeli se nějak osvobodit. Jestli to bylo všechno dobře nebo špatně, to se v té době dalo těžko posoudit. Dneska víme spoustu věcí, které jsme tehdy nevěděli. No a když se v roce 1968 zdálo, že by se něco z toho, co chceme změnit, mohlo podařit, tak přijeli tanky. Přišli mrtví a přišli zranění. A byla jich spousta. A přišlo také jedno jasné připomenutí a varování. A to připomenutí a varování bylo sdělení, že jsme porobeným národem. Že jsme národem, který je odsouzený k tomu, aby sloužil, který je odsouzený k tomu, aby poslouchal. Byla to velká deprese a byl to velký smutek. A to, o čem já dneska chci mluvit, je to optimistické, to pozitivní. My jsme to přesto všechno, a to si musím uvědomit, my jsme to nevzdali a s touhou po svobodě a s tou vírou po lepším příštím jsme žili dál. A potom v listopadu roku 1989 ta chvíle přišla a my jsme získali zpět svobodu a demokracii a dnes ji máme. A když se ptáme, proč to bylo, tak to bylo proto, že ten náš plamínek, ty touhy po té svobodě nikdy úplně nevyhasl. A ukázalo se, že pokud ho v sobě máme, tak nějaký okamžik je a může být a je zdrojem veliké síly, velké odvahy a velké energie. A proto jsem přesvědčen, že si máme dnes s hrdostí připomenout, že jsme svobodomyslní a silný národ. Národ, který se nikdy nevzdává, byť to tak třeba chvilku může vypadat. Nikdy se nevzdáváme a vzpomeňme si na období naší historie, které jasně dokazuje, že jsme silní, nezdolní a že se nikdy nevzdáváme. Buďme prosím na to hrdí a mějme to na paměti v těch časech, které dneska prožíváme a i v tom, co nás čeká. A pak chci poprosit ještě o jednu věc. Zatím jsem se zabýval námi tady v České republice, ale my prosím mějme také na paměti, že by i proto, jaké máme zkušenosti, muselo být naší povinností, abychom vždy pomáhali těm, kterým hrozí, že jim třeba v jiné podobě se stane to, co se stalo nám v roce 1968. My bychom je přece v tom neměli nechat, my bychom je měli podpořit a proto skončím tím slavným, tím legendárním. Chovejme se podle té slavné věty. Jsme s vámi, buďte s námi. Děkuji. Děkuji, dámy a pánové, tedy předseda Senátu parlamentu České republiky, pan Miloš Vystrčil. A k mikrofonu teď přistoupí předsedkyně poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, paní Markéta Pekarová Adamová. Vážený pane prezidente, vážený pane předsedo Senátu, vážený pane premiére, ústavní činitelé, ale především vážení pamětníci a milí spoluobčané. Ve 20. století poznamenaly naše společnost zásadním způsobem dvě krvavé totality. Nejprve nacistická a poté komunistická. Dvakrát ročně se také setkáváme před zdejší budovou Českého rozhlasu, nejprve u příležitosti výročí květnového pražského povstání, a pak dnes, v den památky obětí invaze a následné okupace vojsky Varšavské smlouvy. Setkání právě zde není vůbec náhodné a je více než jen symbolické. Právě zde se totiž odehrával zápas o klíčové sdělovací prostředky své doby. Přesně před 55 lety šlo o zápas nerovný, ve kterém k nám pod rouškou údajné bratrské pomoci vtrhli
slovy Karla Kryla o slové noci, která dozad budá dýku, aby zde zavraždili víru. A zrovna v té nejtemnější chvíli zazněl ze zdejšího studia poprvé do éteru signál, jsme s vámi, buďte s námi. Signál, který o více než půl století později v projevu před poslanci a senátory našeho parlamentu zopakoval ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský. Ukrajinci v čele se svým prezidentem dnes hrdině čelí brutální ruské agresi, která skutečně v řadě ohledů připomíná naše vlastní trauma ze srpna roku 1968. Boj o sdělovací prostředky a jejich prostřednictvím o srdce a mysl zkoušeného národa se tenkrát odehrál také v někdejší československé televizi. Před 55 lety v tamním studiu před hlavněmi namířených sovětských zbraní projevila neuvěřitelnou osobní statečnost známá hlasatelka Kamila Moučková. Ta se díky své odvaze stala zosobněním zarytého vzdoru vůči nezvaným sovětským okupantům. Nebyla ovšem zdaleka jediná, ale byla také jediná, kdo se následně stal cílem velmi tvrdých represí a jehož život už nikdy nebyl jako dřív. Právě kvůli všem těmto lidem nesmíme nikdy zapomenout. Nesmíme nikdy zapomenout na oběti invaze v roce 1968. Nesmíme nikdy zapomenout ani na bezpočet obětí následné vleklé okupace. Ta byla sice sovětská, normalizovali jsme se pak už ale my, Čechoslováci, sami. A ani na to nesmíme zapomenout. A zapomínat nemůžeme a nesmíme ani na oběti trvající ruské agrese na Ukrajinu. Je lepší způsob, jak uctít památku všech obětí tyraných minulých, je vytrvat v podpoře bojovníků proti tyraniím současných. Ukrajinští bojovníci jsou v tom s námi, buďme i nadále my s nimi. Čest památce obětí totalit minulých, současný. Děkuji, to byla slova předsedkyně poslanecké sněmovny parlamentu České republiky paní Markéty Pekarové Adamové. A následuje projev předsedy vlády České republiky pana Petra Fialy. Vážený pane prezidente, pane předsedo, paní předsedkyně, vážení ústavní činitelé, excelence, milí pamětníci, dámy a pánové. Připomínáme si na tomto tradičním místě už 55. výročí přelomových událostí srpna 1968. Boje o rozhlas se staly jedním z nejsilnějších symbolů násilného potlačení tzv. Pražského jara. Byly to těžké, horké dny, které pro Čechy a Slováky znamenaly konec naději a marných snů, že by snad šlo skloubit podstatné občanské svobody s vládou jedné strany a nad vládou cizí mocnosti. A v úctě k obětem, k těm, kteří položili svůj život, ale i k těm, kteří přišli své blízké, k těm, kteří přišli svou práci, k těm, kteří přišli svou vlast, k těm všem, kteří přišli své sny, úctě ke všem těmto obětem bychom se měli podívat i na tyto události z trošku jiného pohledu, než to běžně děláme. Pražské jaro, tehdy se říkalo obrodný proces, se zakládal na víře, že naše národy mají tehdy svůj osud ve svých rukou, že mají možnost se rozhodnout, jakou cestou půjdou a že mohou uzavřít nějakou dohodu s Moskvou a rozhodovat o jejich podmínkách. Byla to však od začátku iluze, a to musíme mít na paměti. Moskva žádné skutečné reformy nikdy nechtěla dopustit a nedopustila, dokud na to měla dost sil, aby si to vynutila svoji vůli. Ten zvláštní pokus roku 1968 byl ale přesto užitečný. Naučil nás jednu věc a tu mějme na paměti. Svoboda je tu buď to pro všechny,
anebo to není pro nikoho. Přinesl další potvrzení toho, že demokracie, lidská práva, občanská práva nejde dávkovat po kapkách, že tyto věci, tyto hodnoty nemohou existovat bez svrchovanosti, bez plurality politických sil, bez otevřené veřejné diskuze. A připomněl nám také, jak je pošetilé se snažit o kompromis s tím, kdo takovýmto hodnotám, principům, kdo těmto zásadám nevěří. Protože ten, kdo nemá úctu svobodu, svobodu v celé celistvosti, ten bude vždy v pokušení ji překrucovat a omezovat. Jsou to poučení, která jsme získali my, a jsou to poučení, která si můžeme zas a znova, bohužel, ověřovat v dnešním světě. Myslím teď zejména na Ukrajinu, když jsem tu hodně mluvil právě před rokem, která se ani po roce od našeho posledního setkání nevzdává. A je to právě ona, která celému světu ukazuje, že ruské komplexy, ruské imperiální instinkty zůstávají stejně nebezpečné jako v roce 1968. Podle některých dobových interpretací vpád do Československa naplno odhalil podstatu sovětského myšlení a ruské politiky. Bohužel to trvalo dlouhé dvě desítky let, než se zločinný režim pod tíhou vlastních chyb nakonec zhroutil. Takzvaná normalizace byla jednou z obzvlášť smutných a také ostudných kapitol naší historie a i toto si dnes musíme připomínat, jsme povinni si to připomínat. Svoji nezávislosti a své svobody jsme nakonec dosáhli. Dokázali jsme to díky tomu, jakým způsobem se statečně občané v listopadu 1989 rozhodli skoncovat s komunistickým režimem. Této nezávislosti a svobody jsme dosáhli a hlavně, a to je důležité, dokázali jsme si udržet až do dnešních dnů. A to nebyla, dámy a pánové, to také není žádná samozřejmost. Chraňme proto svůj demokratický stát. Važme si práv, která nám všem garantuje, aby naše zkušenosti a oběti, kteří naši předkové přinesli, nebyly marné. A pamatujme si jednu věc. Svobodu, buď to budeme mít celou, včetně všech rizik, nepříjemností a zkoušek, které sebou přináší, buď to ji budeme mít celou, nebo ji nebudeme mít vůbec. A také to nám připomíná dnešní výročí. Děkuji. Děkuji, dámy a pánové, předsedovi vlády panu Petru Fialovi a k mikrofonu zvu primátora hlavního města Prahy, pana Bohuslava Svobodu. Pane prezidente, pane předsedo vlády, předsedové komor, vážení spoluobčané, je mi velkou ctí, že mohu promluvit zde a říci vám několik vět. Tak moje úloha je vůbec nejtěžší. Mluvit nakonec, tak máte prostě v kapse to, že ti před vámi všechno řekli. A když jsou tak dobří, jako jsou ti, co mluvili, tak řekli všechno dobře. Já k tomu nemám co dodat. Jenom mohu říkat věci, které jsou skutečně ze života. A tady se někteří z našich ústavních činitelů chlubili, jestli bylo 7 nebo 8 let, když byl rok 68. Já jsem v tom roce byl na vojně. Já jsem sloužil v armádě a byl jsem na dovolené v jižních Čechách a sjížděli jsme řeku. Přijeli jsme k přejezdu a přenášeli jsme kamie a tam byl ten baští se říkal, kam jedete, kluci? Já jsem říkal, čo do Prahy. Tam nejezděte, tam jsou Rusáci. V tom okamžiku my, protože jsme většinově byli vojáci, tak jsme prostě vrazili zpátky do té Prahy, že budeme bojovat. Přijeli jsme celou tu republiku vlakem, stopem, všichni nás brali. Všichni, když slyšeli, že jedeme zpátky,
ke svému útvaru, tak nám všichni podávali pomocnou. Bylo fantastické. Já bych přál vám všem, abyste zažili někdy to, že nepotkáte vůbec nikoho, kdo vám nepomáhá, kdo vás nepodporuje a kdo s vámi nesouhlasí. To jsme samozřejmě zažili, pak jsme v nemocnici na komín natahovali kabel, aby se mohlo vysílat, kdyby se zrušilo vysílání z Pražského rozhlasu. Poradili jsme tam potom zbytek té vojny, nebyla to žádná legrace, ale všichni ti, se kterými jsem viděl tenkrát tu slavnou Vltavu, do dneška víme, co jsme prožili. Do dneška víme, co jsme museli dát předtím. To, co nikdo z vás neví, že my jsme něco jiného říkali ve škole a něco jiného jsme museli říkat doma. A byli jsme v první třídě, jak se to 7leté dítě má naučit, takovouhle politickou lež. A všichni jsme to museli umět. Přežili jsme to. Já jsem velmi rád, že dneska mohu tady mluvit, protože já chci říct jedinou věc. Hovořte se svými dětmi, hovořte se svými vnoučaty. Říkejte jim, co to bylo. To prostě nesmí zmizet. A samozřejmě jedna z největších života nutných vlastností člověka je, že zapomíná. Kdyby nezapomínal, tak by možná nepřežil do dnešní doby. Ale my to zapomínání musíme přerušit. Musíme ty mladé lidi naučit, co to bylo, čem jsme žili a co máme teď. Co to je svoboda, co to je volnost, co to je etika toho života. Prostě proto, aby to v nich bylo. Oni nemají možnost se to dneska naučit. Je to kolem nich všechno jakoby jasné, čiré. Všechno vědí, všechno umí. To jsme taky vysvětlili, ale je potřeba jim říct. Není to tak jednoduché. Není to tak jednoduché a říct si jim, jenom tady, na tomto shromáždění a v tom běžném životě, ve škole, v rodinných kolektivech, jaké to bylo a proti čemu jsme bojovali a proti čemu bojujeme dnes. Protože to, že my chápeme Ukrajinu, je ne tím, že jsme prožili vlastně něco velmi podobného. Střílelo se u nás hodně míň, ale byla to stejná okupace a okupace úspěšná. My jsme potom strávili 20 let pod ruským velitelstvím. Už jsem nebyl na vojně. Přeji vám všem, abyste se ten dnešní den užili, abyste ho vnímali jako zásadní věc, která změnila naše dějiny. Změnila je obrovským způsobem a my musíme dát všechno pro to, aby k takové změně u nás ani nikde ve světě už nemohlo dojít. Hezký den. Děkuji, to byl primátor hlavního města Prahy, pan Bohuslav Svoboda. Dámy a pánové, vážení pamětníci, děkujeme, že jste přišli na tuto vzpomínkovou ceremonii a připomněli si společně s námi události, které se odehrály před 55 lety a také vzdali čest padlým ze srpna roku 1968. Teď vás poprosím, dámy a pánové, abyste povstali, protože v následujících okamžicích zazní státní hymna. 16. Vlastně! Thank you.
prosím, posaďte se, státní hymna udělala tečku za dnešní vzpomínkovou ceremonii. Děkujeme ještě jednou vám všem, kteří jste vážili cestu sem v historické budově Českého rozhlasu. Děkujeme i vojákům Čestné stráže armády České republiky a ústřední hudbě armády České republiky. Rádi bychom vás pozvali k nám do Galerie Vinohradská 12 na výstavu Magie amerického západu, kterou tam máme, a jinak vám přejeme krásný a pohodový den, den klidu a míru, nejlépe ve společnosti vašich blízkých. Jako vždy se s vámi rozloučíme tradičně naším rozhlasáckým naslyšenou. V pohodě byly emoce trošku. Ne, tam nebylo emoce. Tady jde o to, že tady vůbec nikdo neměl stát, kvůli týhle kameře. Tam u toho zády byste vůbec neměl jíst. O to šlo, o nic jinýho. Kdybyste se hodili, jsou lidi tady. Vítku, v pohodě. Pane, v pohodě. Vítku, v pohodě. Trošku emoce, já jsem v pohodě. Já jsem v pohodě taky. Nejlepší, to je hezký. Vítku, je hezký. Co na to říkáte, pane Klufánek? Pošlete mi nějaký fotky. Jo? Jo? Co na to říkáte? Nechte mi na to fotky. Dobrý. Dobrý, je to pěkný, tady je víc takových, co dojde. A bylo to dost dobré. Pozor, tady je se dlouho neviděli, dobrý. To nevím, to vůbec jsem tam byl, ale jsem ho prostě... Jo. Tam ubrečí, přijde tu jeden byl. Ještě poprosíme, když jste filmovat. Dobře.
Nevím, jestli to bude žádaná.